Vážení přátelé, za mnou již kráčí Božanov a ostatní obce. Ještě si je prohlédnete. Prohlédněte si je pořádně zase. Je to se, jo? Přeci jenom jsme sousedí. A my jsme se ještě nemáte. Vidíš, přes Martíku je celá sousedí. Nepolej! To nemohlo skončit. No, no! Tě označila Orzeju. Jo, dítě už značí. No jo, k čemu? Děkujeme teda. Takže blahopřejeme Broumovu.